Samozřejmě kluky z NHL jsem znal, ale takhle jsem poznal ty kluky z Evropy. Parta je jako fakt výborná. Takže strašně hezký pocit, ale teď si myslím, že je to potom to prostě jenom, jsme samozřejmě rádi, jsme vyhráli zápas, oslavíme to, jak to má, že už to je nějakých těch 10 let, ale tady tyhle věci přijdou až trošku později, no. Jak jsi říkal, 10 let zpátky jsme to vyhráli, nebo třetí místo, a furt se o tom mluví, furt se to připomíná, takže tady tyhle věci nám přijdou možná trošku později, no, ale nejdůležitější je, pořádně to oslavit, a to by se moc těším. Povedlo se vám otočit z 1-3 na 6-3, nakonec výhra 8-4. Čem byla ta síla toho týmu? Něco jsme si samozřejmě řekli v kabině. Kouč trošku poházal Lainey a hned to vyšlo. Hned Master dal gól na 3-3, my jsme dali na 4-3. Oslabení nám pomohlo a dali jsme gól. Pokud jiným dával ty goly pak, to tam bylo tolik gólů, tam byla taková euforie na té střídačce, že na to budu vzpomínat do konce života. Kdy jste věřil, že už poslední to bude? Otázka. Po kterém tom gólu jste věřil, že to opravdu bude ta bronzová medaile? Co bylo to zlomové? Já jsem věřil, jak prostě Pastrana na to 3-3, že my jsme byli v takovém lauku na té střídačce na 4-3, jak to byl Roman. To se stačilo prostě jenom kouknout na tu střídačku, tam má taková energie, že jsem věděl, že to prostě nějak ubojujeme, že to zvládneme. A já si myslím, že jsme chtěli víc než Američani dneska, že pro nás tady tohle mistrovství je, nebo znamená je úplně něco jiného, než ty pro ty Američani, co přirozená a takhle. Takže ta chuť a ta tabule potom vítězství po té medaili si myslím, že jsme měli dneska větší.